Čus, já jsem další videjko a dneska jdeme další videjko z Minecraftu z lovců démonů a tady jsem dneska Simon! Zdraví! A dneska jsme zase v Edru a za náma můžete vidět jeden velký obří dungeon, který jsme říkali minule, že se do něj dneska kouknem, protože hej, vypadá vážně luxusně, teď se mi to zase nějak laglo, vtf. Simone, ty jsi tam dostaneš nějak, nebo mám tam zase já hodit ten padák? Aha. Dobře, Simon se tam nedostal, to nevadí, mám takový menší fail na začátek, ale pohodě. Co? Jo, tak počkáme teda na Simona, až on se zase i jako nějak objeví. Já mezi tím tam teda asi jakože nějak jako doletím, protože hop, tady se vezmu hezky padák a jo, už tady mám teda nějaký cave spidery, takže cave spider už jde pro mě. Ježi, jsem to zabral. Tak, půjď sem cave spider. Hajzláte jeden. Ten mreť odkedy? No. Tady teda máme nějaký ten dungeonový, takže se ještě nějak do něj dneska prokopeme, projdeme ho a uvidíme co a jak tady najdeme. Když si spíš myslím, že to bude nějaká věc, která bude teda taky z overworldu, jako z normálního světa. Uvidíme myslíš, ještě, jak to tam dopadne. To bude z normálního světa? No, vypadá to tak. Hej, protože že přišel úplně, já jsem viděl na začátku, že se nám tam spavnul ten velký typek. Jo, to bys tam ukázala velryba. Já už teda jsem vevnitř, abych se přiznal. A wow, mám tady teda čestku s těma se srdíčkama a basic case nějaká, dobře. Dobře, to uvidíme ještě jak to dopadne, ty kráso dneska lidi, jako... Vem, dali? Ano. Kolik máš level? Jako jak level? No, XPčka. 5, proč? Možná se budeš na zajímavou věc. Kolika tom 13 jsme dělali? Ano. Daj jedlo. Aha. To je jako, že si můžeme level upovat? Ano. My se můžeme lidi... Dobře. Proč jsme na to nepřišli už dřív? Ne, omylil jsem na to klikou. Bože můj. Ok, tady, jajda, tady jsou dva spavnery. Je to z normálního světa, ale jakože asi mi to až tak neprekáže. Nevypadá to vůbec špatně tady ten dungeon malinkatej, ale já ho teda tady jdem takhle zničím ty cave spidery, protože tohoto se mi jako fakt jako nelíbí. No to takže asi jednomu z nás. Tohleto, co tady vevnitř? Nic, dobře. Jejda. Skeleton se tady jen tak prochází, prostě na féra. Ok, ty lagy mi docela začínají štvát lidi. Věřím, že i vás. Ale já s tím nic jako neudělám teďko momentálně. Na féra, na Joža, na koho chceš, to je jedno, počkej. Tak nice. Je mi srdíčko. Spider podělanej. Takže kombat si vylepšíme, hop, jdeme na to. Simone, já tady fightím, ty si tam vylepšuješ kombat, pecka. Ano. Kolik jich tady je, boha! Máš nějak málo hápeček, ne? No právě! Vidím. Já se radši jdu vyhýlovat, jak si, počkej, já tady mám teda tu skleničku s těma hápečkama. Aha, proč jsem taky silný? Já vůbec nevím, podle mě jestli to náhodou už nejde tím, že máme teda vyšší difficulty, ale lidi. No my se už jsme 50. No to háje, to není moc dobrý, počkej, takhle já to tady prokopu. A hele, pojď ven. Počkej, to je ještě jiný spider. No jakože jsou dost teda silný, abych se přiznal. No já mám taky pocit, že ty HPček mám až a prostě jdu. To háje. To není moc dobrý lidi. Tohle to vážně není moc dobrý. Myslím si, že zrovna tam ten dungeon, my ho jakože nějak extra moc nepotřebujeme, takže asi ho opustíme. Vypadá to, že je jakože takový k ničemu, jo? Budeme dělat jakože je k ničemu. A já se mezi tím teda portnu na Simona, pokud se mi to podaří. Tamhle máme teda ten další dungeon. Já si myslím, že ten teoreticky by mohl být právě ten pravej ořechovej, na který bychom teda chtěli jít, jo? Takže počkej, Simone. Ježi, ty jsi zomrel. Venku. Je vonku. Tak to potom hej. Jenom potřebuječko, tady ne, to... Ne, vypadni, nech tě bejt! Kámo, ještě jak stůle... tak super, já jsem spadnul. Bol si rychle, teleport na mě. Teraz kým se vrátíš, tak to je věčnost. Já vím, no, tak ho, co se dá dělat, no. Už to tak je, bohužel, takže já se vrátím zpátky. Úžasný! Má asi preplněný inventár, lebo já bych ti mohl zobrat tím pádom věci. Ak ne. Hele, měl. Ne, to nevezmeš.
OK. Nevezmeš to, můžu, jsi venku už? No já jsem tu vnitř, ale už tu jakože je tu tak, čisto. Tak chvíle sven, protože to, no máš tam čisto. A no. Ne, tak teraz už nezrovna. Aha. Prej, tady máš čisto, v pohodě, můžeš jít sem, ale najednou, no tak moc ne, no. A to jak si ty došiel, to není moje chyba. Jo, já jasně, jasně, chápem. To je moje chyba, je, že jsem přišel. Tak. Tak, hele. Počuji, po tebe jdu všetci. Já chci fakt legraci, ne? Toto není možný. No jasně, a teď, u mě tady je Cave Spider, boha! To si fakt děláš srandu, kámo. Já jsem pri tom, pri tvojich veciach. Vypadni. Dobrý. Zabije. Jednoduché. Pojď, to si vezmu na sebe. Pojď, ani po tebe, nepojdu, pojď. Ale, tento ale pojde po mně. Pecka. Můžu ho zabít. O, já mám nějaký Fiery Sword. Nevím, co máš za sword, ale... Toto je zle. Pecka, zabil jsem ho. Tak, co můžu teda vyhodit, to můžu vyhodit a můžu vyhodit, ne questbook, ne, samozřejmě to nemůžu vyhodit. Můžu vyhodit stringy, ty fakt jako nepotřebuju. Hele, Simone, možná bychom odsud teda měli asi jsem upalovat. Na jsem pri portáli. Jo, super, tak teda odsud budeme upalovat a jo, jdeme asi teda do toho dalšího dungeonu, takže já se portnu znovu na Simona. No, skvěle. Tepe, rychle. Tak. Ty kráso, ty máš štěstí. Jakže já? No. No ty. Ty máš šťastí. Ne, ty. Ne, okej. Okay. Dobře, já tady otevřu basic case-u. Získal jsem z toho nějaký meč. Ale má, no ten je špatný celkem. Ten má minus 5% attack damage, takže to jako dáme pryč, ten fakt jako nechcem. Já bych si to teda mohl nějak pořádně uspořádat z toho důvodu, že mu dá, jak jsem teda umřel, tak se mi to tady celý přeházelo. Takže... Pozri. Viděl jsi to taky? Ona fialově zářila. Dostaň se tam rychle, můžeme... Trefí. Ne, nechcem. Tak ne. Ale to je super, tady ta vedliba, mi se hrozně líbí, jsme tady zrovna říkali se Simonem za začátku, že... Proč mám taky pocit, že toto je z normálního světa? Simone, to není ano. Z normálního světa. Ne? A dělej, prolez s tím. To je sen. Lidi, co to sakra je? Proč je tady portál do Nedru? Nevím, ale pak mě zajímá, co stane, když vedry jdeš do Nedru. V Edru do Nedru, no tak to mě... No. Pekla? Čili z neba do pekla. Hele, to je nějaká čestka. Mám tady jenom nějaký ty leather pants. Ale toto já musí být z normálního světa. Já si myslím, že to je taky z normálního světa, protože tohoto... Přece mi neříkej, že to, že by to prostě to najednou... Počkej, já tě to nevidím. Ty mě tady nevidíš? No ty jsi neviděný prostě. Já tě taky nevidím, já jsem myslel, že jsi někde jinde. Tak počúvaj. To nabírá úplně teraz jiný... Aha, ty prostě já tu vidím, jak se otvorají česky. Jdeme tam? Ale chceš? Zkusíme to? Já tam chcem jíst. Ty jo, já se pojím, aby jsme tam neskapali a pak by to bylo pěkně v hajzlu, jo. Nevadí, já tam jdem. No tak dobře, tak tam, ty tam běž jako první. A aspoň se to vyrendruje, jo, za prvé. A já se mezi tím ještě najím. Dělá to něco? My jsme na našem normálnom spavně, ale... Pojď sem. Co? Dobře, jdu tam. Tak to tu nebylo. Lidi, tohoto... No, fakt mi to někam portlo. Počkej, my jsme tu jsme normálně, ale vidíš ty červené srandy naokolo? Jo. Já vím co. Ne. What the fuck? Já vím, jak to myslíš, no. To je náš normální spawnek, tuto jsme body už. Jo, tady jsme byli, no. Ale prečo... To má... Já tu nechcem být. Já tady teda taky nechci být, když je to takhle rudý. Počkej, můžeme něco zničit? Můžem. Pane vrač. Úplně v pohodě, jako kdyby se nic nestalo, ale jdeme radši pryč, no. A teď ti to řekne, o co už se nemůžeš portnout. A, jako... my jsme na normálnom světě. What the f... OK. Tak jdeme zase zpátky. To jsem jako, ale fakt, že nečekal toto. Já nevím, jako co to sakra je, jo, prostě je to fakt divný. Dobře, v tom případě, tohleto, jo, Simone. Díky. Dobré. Tak tak. Pozri, tam jsou už další dvě také. Vidíš to, co je?
Co? Ty tam nevidíš tuto? Také dvě další vygenerované srandy? Vůbec nevidím. Jediné, co vidím, tak tamhle, že je nějaká vygenerovaná sranda. No, tam je ještě taká jedna s Netherrackom. Jo, tak to nevidím. A, ale to je jakože fakt, že také menší. Nevím, uvidíme tam. OK, tak se tam jdeme teda... Jo, tamhle už to vidím možná. Jak to tady celý hoří, ne? Já no možná celé, mám... celé zrovna ne, ale... No, část. Já bych tam hodil enderpearl už. No, to myslím, že by si zrovna nedosáhnul. Tak to zkus, no. Jakže? Aha. Dobře, no. Tak jo, no. Ale zase to je normálně, zase normálně. Já si jaký myslím, že tohle to bude, jakože to z toho cobblestone, tak to bude úplně normální. A počkej zombíkou. No zombík. To není moc dobrý, jsou docela fakt silný, hej. Hej. A už jenom z toho důvodu, že momentálně teda nemáme ani žádný armor, nebo já teoreticky nemám, tak je to opravdu na prd, jo. Počkej, to čo, pověď mi. Kámo, já opravdu docela dost ztrácím hápka, jak nemám armor. Hej, tak pojď hore, pojď. No, tak možná tak, no já umřu. Aha, takže prostě zážeš, když mě se to lagne a najednou mě prostě v tu ránu můžu zombíci zabít, jo? Aha. To je naprd, to je fakt naprd, já si tady budu muset asi obstarat nějaký HPčko, nějaký armor. A... Tyjo, nějak to bude muset jako přestát. Počkejte, Simon, kde máš teda ty armory? Já vím, že to někde bylo. Je tam na horné české jsou armory. Jo, vidím to tady. Dobře, že máme tady Steel Leaf, ten je plus 8 armor, to bych možná mohl vzít, hele, tak Steel Leaf armor berem, vezmu si Javelin Helmet, to bychom možná mohli taky vzít a vezmu si asi normálně Iron Botky. Tak jo, mám konečně teda ty věci, díky bohu za to, ale já si myslím, že dolů asi na 100% nepůjdem, protože to je taková, já nevím jak to říct, lítající katedrála jenom? Asi něco také podobné a toto asi těž bude, alebo nebude, je tam čistka jedna. Ukáž? Oh. To zní lákavě, ty kráso, tamhle ten ostrůvek, no. Enderperle? Tak to zkus, no. Já se vsadím o cokoliv, že ty to tam hodíš a vlezeš do toho, nebo vlítneš do toho ohnivýho, o co ty? Ha. To hajzlu. Dobře, no. A nic sem nechoď. Proč? Jo. Takže tak. Takže ahoj. Ale čau. OK, no. V tom případě nevím momentálně tam, kam bychom teda jakože ještě mohli jít, protože někde tady, ano, někde tady musí být ještě nějaký jeden velký dungeon, to víme všichni. Když schválně se kouknu do té, kde mám, kámo? Aha. Já nemám, mám, sorry, questbook, já jsem si myslel, že nemám questbook, už jsem se lek, ty krásno, že jsem to taky toho ztratil. A dobrý, silver key jsme my získali, ještě golden key někde musíme získat. No, toto, ale nevím, kde, já nevím, co to mám preskoumat, nepojď klidně teleport na mě, protože já jsem už dělej. Ok. To by mě jako právě docela jako zajímalo, kde bychom možná ten golden key měli získat, podle mě na 100% to teda je v tom... Ano, v tom posledním dungeonu, já vím, že vždycky v tom dungeonu získáte prostě nějaký ten klíč, že jo? Ale jenom kde získat ten, nebo kde najít ten dungeon? To je otázka, ale já si myslím, že on bude někde, keď někde bude, to čo je tam, aha, máme mi. A keď někde bude, tak on bude, jak, by the way. Já vím, že jsou ty dveře. Hmm. Ale moc se mi jako do toho teďko lézt nechce. Chceš do toho lézt? Ty jsi tam ještě nebol, bol? Já vím, no. Chod se tam pozrieť. Já prosím. Se bojím toho, že zase se tady otevře nějaká blbá červí díra. Pravda. Pravda. A jako, když pravda, tak pravda. Si to budeme zase muset asi givnout. Lidi, nebo mám to zkusit? Jakože my to máme doma. Já vím. Takže, mě se jíba proto nechci jíst. Alebo choď, co když tam ztratím všechny, co když tam ztratím všechny věci? Nestratíš. Ale půjdem když tak doma. Nebo... Já po to prýdem. Pozri, já to rýchlo vyrieším, pozraj se, hej. Pozri se. O, jinak, koukej. Já jdem už dom, nepozrám. Ne, já se vydávám všechny věci a jdu tam. A, tak daj mi sekundu, já aspoň pojedem pro tu srandu s těmi dimenziemi. Já to jdem mám upratanou.
Aha, okej. Jo, já nevím, jak mám jakoby za sebe sundat ty... jak mám za sebe sundat tu rukavice? Veď zase klikni na ten cloud. Já ho tam... Jo, na cloud. Já koukal furt na něco jinýho, hej. Dobrý, v tom případě já jsem ready. Jo, já nevím, kde jsem to schoval. Ah, Tedy mám to. to dopadne, já už to vidím. Jako, fakt se netěším. Počkej, Netěším nech se se. teleportím, nech se teleportím na tebe. Portni se a netěším se, kámo, na to. To Už dopadne jdem blbě, do... o což to bude něco creepy a radši se tam zabiju a prostě půjdu radši pak za tebou zpátky, já Něco nevím. také to je. Ne. No, hoď. Dobře lidi, Bye, jdeme happy tam. run. Okej. Okay. Je to tady černý celý. Ano. Z Netherbricku, měl jsi to taky? Ne, to je vždycky jiné. Co ti Já mám... odporučám, nechoď moc daleko a radšej shiftuj. Proč? Lebo se vážně nevrátíš. Počkat, cože? A dobré, vrátíš se, ale nemusíš, kým nenajdeš vodu. Já se bojím! Co se ten, keď teraz já znižím tu dimenzi, ukáž? Ne! No, já jsem kliknul na to. Simone, nedělej to! Já už jsem to spravil. Tady to končí. To nikdy nekončí. Hlavně se nepozerám do očí takým typkom, ktorí tam budou, keď tam budou náhodou, hej? Dávej na to pozor. Jaký typky? To zjistíš. Uvidíš červené oko a je zle. Tady jako nic není, tady máš prostě normálně fakt konec cesty, kámo. Nedělám si srandu. Nechceš radšej zpět? Chci. Ty jsi tam zomrel? Já jsem si dal kill, kámo. To Aha. si... Nechci říkat. Já vím přesně, co se stalo. Ten tady? No. Je tam černo? Jo. Jsou tam oči? Ne. Kde jsi? Kámo, Unraveled Fabric, Dimensional Doors. Pojď tam. Ne, to je všechno tady. To je ten mod Dimensional Doors. Tam jsou dvere? Ne, nejsou právě. What the Kde jsi? fuck? Já nevím. Ještě větší problém. No. Mě nejde zničit ten rift. A počkej, ono to fakt je taky černá, nebo není? Je. Já vím, už počkej, lidi, ne, dám ječko a mě to, nebo nemusím dávat ječko, koukněte se pod minimapu, tam máte napsáno x minus 500, z minus 500, y 101, pod tím mám napsáno limbo. Takže jsi v limbe. Já jsem v limbu. To je zle. Jak se mám dostat sakra z limba? Musíš skočit do vody. Co? No, jak to vysvětlit? Tak to, zatvrdil jsem rift, to je úspěšné. Vidíš oči, že? Nevidím žádný oči. Já tady radši ani nechodím, protože nechci, aby se mi tady něco tady přede mnou tady zjevilo. Fakt na to dneska nemám chuť! Ne! Tady to, strašidelné to nie je, až tak. Ale, no. No, ale? Ale myslím, že máš naplň dielu. Já... Takto, chodiť No, musíš. kelu. Ne, to ti No, nepomôže. proč mám chodit? Prostě musíš nájsť vodu. A tu vodu nemůžu najít třeba jenom tím, že bych si ji jakože tady spavnul? Voda je čierna, je to také more v podstate. Cože? No. Kámo, ale tady není vůbec nic. To je jenom prostě černá, nic No. víc. No. Také niečo. A ještě k tomu já tady vůbec nic nevidím. Tak si správně. Dobře, no lidi, takže máme tady dneska hororový díl, děkuju. A jako, co to jsou ty oči, jako když tak, když tady uvidím? No, jedině, nevím, či tě náhodou neteleportuju, ale jakože neteleportuju tě von odtiaľ, to je jedna věc. Kámo, já si fakt srandu? Tady prostě já nic nenajdu. Je tam prostě iba čierno? Počkej, akože, iba čierno, prostě kdyby si dal čiernu, na Ty máš, čiernu. ne, máš, máš úplně černou mlhu, nebo jakože víš, co myslím, prostě všude máš černou mlhu, Hej, a vidíš voláky všude... bloky. No, dejme tomu.
prostě a ty máš, nebo jako obloha, kdyby byla opět totálně černá, taková šedo-černá. Aha. A všechny bloky se jmenou Unravel Fabric, najdi si to, když tak. Tak asi jsi dobré. A ta věc je prostě taky černá. No, jo. Tak já a všechno je právě z těch věcí. No, tak to vím. Plus minus. Ale jak já tady mám sakra najít nějakou vodu? No, víš, jak má farbu ta voda? No nevím! No černu, jak ten fabrik. Lidi, a já se nemůžu ani zabít? Zkusit to můžeš. Nemůžu, teď jsem skočil dolů a ani prd. To si děláš fakt legraci, já se nemůžu zabít? Já... Simone, jako co já mám tady teďko dělat? VTF lidi, jako... Najdi vodu. Lidi na... Co to bylo? Ne, to byly nějaký zvuky. Kámo, tady ale... a prostě nic není! Ale já bych ti do toho pustil ještě music disk. Volá se Creepy, pomočka... NEMOŽ TI SE JÍ POUŠTĚT! Lidi, ale já nevím prostě. Tady, já nevím, tady nenajdu ani prd. Mě by se hlavně hodila nějaký glowstone nebo něco takový, aby prostě nějaký trošičku světlo, ale prostě vůbec nic tu je nemám. Jedna taková věc, pozorám ti, tak schválně, je, že či náhodou, už keď jsme pri tom, že či by si nemohl něco givnout. No jakože asi budu muset, protože sorry, já se odsud nedostanu. Nemůžeš. Počkat, co nemůžu? No, nie je tu nič. Tak to jsou tu dvere, hej, které by ťa potenciálně dostať od ťa mohli. Kde ty dveře mám najít? Já, ne, no jakože, iba keby si givneš, ale... No, furt, já neumírám. Kámo, já nevím, jak se odsud dostat. Já se, tak to, já ti něco pošlem. Lidi... Musím. Nevím, prostě tohoto... je moje nekonečné peklo. Nemůžu se odsud nějak dostat, protože furt můžete padat dolů a dolů a dolů a níže a níže, furt... Tady prostě nic není. Vůbec nic. Lidi, musím teďko jenom doufat v to, že to bude fungovat. Protože jestli to fungovat nebude, tak jsme totálně v řití a ta série končí, protože já nevím, co máme podělat. Prostě budeme mít podělaný safe, já nevím, jako co v podstatě máme dělat tím pádem. Lidi, jdeme se do toho dát, dal jsem si game mode, jak momentálně můžete vidět, protože jinak to asi nejde. Co jsme tak koukali, prostě vůbec nevíme, jak se mu tu dostat z toho podělaného limba. Dobrý, kámo, mám tady dveře. Dobrá, to je prvá polovice úspěchu. To je první, můžu tady spawnovat věci. Ale teďko, jak je mám otevřít? A normálně, pravým tlačítkom. Ironový? Jasné. OK, game od 0. Jdeme tam. Prosím. Aha. Kámo, já nevím, kde jsem, tady mám černo. Black Void jsem. Aaaa, takže jsi správně, super. Jsi na tom. Co je Black Void? To jsi lepší na tom, jako jsi bol, tak zkus jsi trošku rovno. Počkej, já jsem si znovu otevřel dveře, aha, tak jsem zase ve Voidu, teda v Limbu. K čemu jsou ty, co je ten Black Void, kámo? Ujo, Google pomůže. Dobře. Počkej, takto. Že druhá vec, ktorú musíš ísť, je ísť dole v limbe, dokedy nájdeš Black Void. Nejak na spodku nejakej, akože, niekde na spodku. Ja ako nechcem říct, ale v tom Black Voidu ja tady nevidím ani port. To je proste fakt černá. To je naprosto černá, to je ešte víc černá, než byla předtím. Aha. A rovno môžeš ísť? Nechci. Lidi, hele, omlouvám se, ale jdeme zkoušet. Já jsem furt v tom Black Voidu, já se odsud nemůžu dostat. A když jdeš rovno? Já jsem si tady spavnul další dveře, že jo? Ježišmarja. A prostě hýb se, choď někam, rovno, jako, preč. No můžu chodit normálně, no. A nic? No, nic. Dobre, mám ešte jeden nápad, keď už si v tom kreatíve. Skúsi spavnúť, volá sa to Monolith. Monolith. Lidi, ja si tady proste musím dávať nieco z kreatívu, omlúvam sa za to. Skús spavn Monolith. Monolith říkáš, jo? Áno.
Počkej, jenom nepřímo koukám, co tady všechno s tím je. Dobře, tak já to napíšu rovnou, hele jo. Monolith. Spawn monolith. Kámo, to se mi nechce. Do it. Proč? Do it. Nejde. Najde ti spawnu monolith. Ne. Výborně, zkusil si aj iné dvere okrem tých ironových? Neskusil. Dobre, to je ešte ďalšia zo šancí. Skválne, dobře, takže skúsime Quartz Dimensional Door. Jak to říct? Teď je to všechno bílý! Co teď, boha? To si fakt děláš sranu, kámo. To si fakt děláš, kámo, už srandu. Hej, dobře, tak zkusíme jiný. Dimensional. Skvěle, zkusíme Wood, jo. To jsme ještě neskoušeli. Quest complete. Pecka, no. Quest complete, a jako to je všechno? Iron Dimension Door jsme teďko získali quest díky tomu. Ale, no. Kámo, já se odsud nedostanu. Jakože nič, hej, stále. Gold door. Gold tyhle ty vezmem ještě a pak si tady vezmu ještě Unstable Dimension Door, ještě můžu vzít, jo. To je, to je naše spása. Poslední goldový je naše spása, kámo. Jakože, já bych som asi věděl, jak to opravit, ale to by nám trošku potrvalo. Okej. Okay. Co se děje, ano? S goldovýma jsem se dostal někam. Něco vidíš, ano? Něco se děje. Ano. To je fajn. A dostal jsem se do nějaký zóny. Ano. Tady si teda hodíme už game od 0, aby se neřeklo. Máme tady takové jakože oltář. Někde jsi prostě, dobré, o tělu už se dostaneš, si myslím. No já jsem tady teda zmáčknul tlačítko, nic se neděje. A to je druhý taky. Dobre, takže pri najhoršom, čo sa teraz môže stať, tak sa vážne teraz dostaneš do reálneho toho limba, z ktorého sa vieš dostať. Je tam iba tlačítko, nič iné, áno? Dve tlačítka. Tak postlačaj, skús poničiť niečo. No, stlačil som, jedine, že tak môžu tej... Aha. To sú akože nejaký redstone komandy, ktorý teda vôbec nedělali vôbec nic. Mhm, to je fajn, tak to je ďalší zo znakov limba. No, koukám, že zatím to je všechno z redstoneu. Někam zkusí, já bych, počkej, bych to tak rád viděl. Lidi, my jsme totálně v řetí, já s vámi půjdu ještě zpátky, my jsme se teda měli, ano, jsme zpátky. Zkusím ještě goldový, jo, ještě jednou. Zkus, poskoušaj si. A, jsem zase úplně kde jinde. Aha. Dangerous Black Void. Pff, počkej, já tady umřu? Ha, počkej. Umřu, prosím, počkej, game mode. Prosím, umři. Schválně, co se stane. Teďko, jestli se objevím v tom limbu, tak já už fakt nevím. Respawn. No, jsem v limbu. Voko! Nice! Co s tím vokem? Kdo znáte chvíli pozerať? Ne! Ono je nade mnou, to voko. Já jsem se od celou dobu asi nevšim. Dobre, si v limbe. Áno. Dobre. Choď. Čo najnižšie to ide? Proste rovno a snaž sa dostať dolu. Dobre, okej. Okej, Simon teda ešte mu tadečko našiel nejaký další možný tip, jak sa odsud možná dostať. Ja vám, že doufám, už proste, ako jestli to nebude fungovať, tak to je fakt řiti. A to, že si mám postavit nether portál, tak uvidíme lidi, jo, postavíme si nether portál, fakt se omlouvám, že tohle to děláme všechno momentálně v kreativu, ale lidi, jak můžete momentálně vidět, tak jakože já tady nemůžu momentálně skoro nic, kámo, já ten nether portál neudělám. Takže nie. Nebo počkej, nepostavil jsem to blbě? To doufám. Ne, nejde to. Skús si ho, veď ty si môžeš givnúť aj ten portál, akože portál ako portál. Portál ako portál? No, portál ako portál. Ja chci srandu? Čo? Z toho obsidianu se stal... Aha! Z toho obsidianu, co jsem tady teďko nagivoval, tak se z toho stává stone? Aha! Sám o sobě? No.
Kámo, já už nevím, co prostě mám udělat, aby jsem se odsud dostal. Počkej. Zkusíme takovou věc. Víš, co je sranda? Portál já si ani kivnout nemůžu, protože v Minecraftu tady není. To si fakt děláš legraci, lidi, já si odsud nedostanu! Tady nějaká čestka, co má v sobě iron ingoty, world, fret. Vůbec tady nevím, co to je, a coal. Ale cesta nějaká zpátky? No to není. Aha. Proč? Dobré, jdeme toto zkusit, pověz mi. Lidi, jdeme na to, hele, zkusíme to, já jsem se dostane úplně někam do řiti, úplně nevím, kde jsem. Jdeme na to, pojď na to. Máme připravené tepo Simonko, dobré? Pojď mi. Dobře, hele. Lidi, abyste viděli, furt mám teda GM-ko a nemůžu jdem se tam prostě odsud dostat. Jdem tam, hej. Tepo Simon, počkej. Ano, pojď. Řekni mi, v jakým budeš světě, ty máš to pod mapou. Dobré, jsem tu, zkus teleport. V jakým jsi světě? Dangerous Black Void, pojď. Pojď se, pojď zpět. Dobrý den! Jo! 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 Lidi, je to tam! Takže zas tak debilný nápad to nebyl! Ježiši Kriste, dostali jsme se ven! Oh, bože! Ok lidi, vezmeme si Rift Remover a hodím to do toho. Nebo jak jsme to udělali, pravím? Hej. Jo, pravím na to. Rift dáme do řiče, protože toho to fakt jako nechci, aby se nám tady rozrostlo, zvlášť když je to blízko našeho baráku. A řeknu vám, už nikdy v životě do žádných pitomých dveří nelezu. Ještě takhle se nám to podělá celý video a... Na něho takto. Jsme úplně totálně v řiči. Počkej, jak úplně, úplně k němu musí jít, tak. Tak. Rift is already closing, mi to píše. Už se to zavírá, pecka. Lidi, to byl to nejhorší zážitek ever. Já jsem se nejdřív bál, že prostě tady, já nevím, že to bude nejvíc na prd, ale už jsem game od nula. Máš ty moje věci? Všetky jsem nehal vedry, ale jako máme jich. Dobře, pecka. Je to v čestě nějaký, ale se to nedospavne. Okej. Okay. Lidi, tohle to byl nejhorší zážitek a no, i když já vím, že vám se to samozřejmě líbí, že jsem tady malem umřel, klasika. Dobrý no, lidi, myslím si, že pro toto videjko to krásně bude stačit, nevím jak je to dlouhý, můžu se teoreticky jako podívat, no koukám, že 46 minut tady momentálně jsme natáčeli to, jak se máme dostat tady z pitových dveří. Bože můj, nejlepší lidi. Nejlepší nápad v mojom životě. No, přesně tak, nejlepší nápad Simona v Simonovém životě. Pojď, půjdeš z Edru do toho, půjdeš z Edru do dveří, bude sranda, že hej Simon. Ano. Bože, ah, bože, no to je jedno. Dobře lidi, my se uvidíme někdy příště, uvidíme jestli budeme dělat zase něco z Edru nebo něco jiného, ještě nějak nad tím popřemýšlíme, možná půjdeme do Bitwinlandu, protože tam jsme jak ještě nebyli a uvidíme jak to dopadne, protože ještě chceme samozřejmě udělat jeden ten dungeon v tom Edru, takže no, uvidíme jak to dopadne. Dobře, mějte se a zatím čus.